ročníky, které byly zhruba před 40 lety, tak byly samozřejmě trošičku jiné, byly možná trošičku jednodušší, trošku měly menší publicitu, ale docela určitě to bylo vždycky krásné a upřímné gesto, které chtělo ocenit ty, kteří v tom sportu ukazují, že je to pořád ten způsob boje, který má být čestný, který může být příkladem pro ostatní, a já pevně doufám, že tomu tak bude, že v tom sportu vždycky bude převažovat ten duch fair play. Krásná organizace, ale co je nejvíc, tak ta inspirativnost těch činů, které tady jsou prezentovaný, a to vždycky člověka nabije, že ten svět je dobrý a že je to fajn. Této ceny si velice vážím, je to pro mě velká cena, a i když, abych řekla pravdu, jsem nevěřila, že se toho vůbec někdo všimne a že mě za ten čin ocení. V minulosti jsem si říkala, co bych udělala, kdyby se něco takového stalo, takže jsem si vlastně dokázala, že dokážu zareagovat.